Události posledního týdne vám v nedělním pořadu 7 čili 7 dní nabídneme dva odlišné názory. Na jedné straně pohled pravicového křesťanského politika, na druhé straně pohled odborového předáka. O nejrůznějších hrozbách stávek, důchodových zákonech, volebních preferencích politických stran a jiných tématech bude hovořit předseda KDS a ministr školství Ivan Pilip s předsedou Českomoravské komory odborových svazů Richardem Falbrem. Pořad začíná v neděli ve 13 hodin. Neoficiální tenisové mistrovství světa na trávě je opět před námi. Hvězdy tenisového nebe se tradičně sjíždějí do města na Temží. Ano, v Londýně začíná legendární Wimbledon a ve stejný den můžete sledovat pohled do zákulisí loňského ročníku. Nasát tu báječnou atmosféru nejprestižnějšího tenisového turnaje zeměkoule. Je připraveno 55 minut skvělého tenisového divadla. Nezapomeňte, v neděli 25. června na Nově 15 hodin a 35 minut. Dámy a pánové, naší redakci se podařilo získat unikátní záznam z tajného rokování Václava Klause s představiteli železničářů. Říká, že prej nebude jednat pod nátlakem. Pod jakým nátlakem? To jsi přehnal, Strásky. Přidej páru. S radostí. A ne, abyste mi přehodili výhybku. To vše uvidíte v pořadu. Máce. Marečku. Podejte mi pero. Běda vám, jestli mi to nepůjde. Hujer? Zde. Viktor. Výstupní kontrola. Marečku, podejte mi pero. A báječná komedie na nedělní večer je tady. Hujer, mete lesku blesku. My přijdem. No ale co bude dál? Lidstvo drží v šachu teroristé. Je nutné rychle jednat. Jen jediný muž dokáže zabránit krveprolití. Jen jediná žena ho dokáže milovat. Nechte jednat v neděli večer agenta Kena Lova pod krycím jménem Voják. Jsme na pokraji katastrofy a ty se chováš jako dítě. Eva Film v koprodukci s televizí Nova uvádí film Válka barev. Nový film režisera Filipa Renče.